Takže čau, dívejte na dalšího shortu a teďka se budu otužovat v přehradě. V Tovačově. Dívejte na tu krásnou studenou vodu. To je studená, že? Teďka vám ukážu, jak se budeme koupat, tak. Kámo, to je tak studený. To je studená už ten vzduch. No tak, koukejte tam. Jdu do toho. Ale jako když už tady člověk stojí trochu díl, tak... To je studený. To je studený. Oh my gosh. Oh my gosh. Jo, až tam nejsem vidět, jo? Takže ti někde... To je studený. Dívejte. Ta voda je úplně ledová. Tak dejte mi like a odběr. Dík. A je to fakt